Čauky, já vás zdravím z Itálie, ve které stále jsem. Jestli jste viděli nějaký moje předešlý vlogy, tak jste viděli, že jsem tady na měsíc s mým manželem. Jeli jsme za rodinou a spojujeme to tak trochu dovolenou s prací. Ale dneska, co vám chci ukázat, nebo spíš co dneska budeme spolu v dnešním videu dělat, tak to je, že budeme nakupovat. A budeme nakupovat italské potraviny do typického italského supermarketu Coop. V Itálii tady mají i jiný supermarkety, než je Coop, mají tady Esselunga a Conad. A potom tady mají takový ty komerční značky, jako je Lidl a Penny, ale to si myslím, že je úplně škoda tam chodit, protože mají stejný výběr, jako mají u nás, akorát tam prostě napsaný v italštině. Nicméně v tady těch typických italských supermarketech najdete víceméně lokální potraviny, čerstvý potraviny a Coop já mám nejradši, protože tam dělají nejlepší z kečátu, což je pečivo, já vám je za chvilku ukážu. Takže teďko s Alessandrem jedeme do supermarketu nakoupit a já vás vezmu sebou a ukážu vám tam všechno, co si myslím, že za to stojí, a nebo nějaký věci, co třeba u nás nemáme. Bude k tomu komentář, takže pečlivě poslouchejte a já vám teď budu všechno ukázat. V Coopu mají opravdu velký výběr všeho a dneska si ukážeme hlavně ty zajímavé a nezvyklé věci. Spoustu z těchto věcí doma opravdu nemáme, a tak si myslím, že je to zajímavé. Ale na začátek vám chci ukázat tady ten koutek, nebo spíš regál s místními potravinami a produkty. V Itálii celkově se moc nepeče, takže tady vidíte spoustu tady těch dortíků. A nyní vám ukážu všechno podle toho, jak celým obchodem procházíte. Jako první si dostanete k zelenině, a co mě opravdu překvapuje, že v italských obchodech naleznete spoustu salátů, které jsou již předkrájené a takhle zabalené do pytlíčku. Nevím, jestli jsem to u nás viděla, možná jejich pár, ale myslím si, že my jsme mnohem míň líní na to, aby jsme si nakrájeli salát. Jestli někdy pojedete do Itálie a máte rádi olivy, tak určitě ochutnejte tady ty velké olivy s peckou. A ta chuť je tak výborná, že podle mě jste nikdy lepší olivy neměli. Teď se přesouváme do mléčných produktů a tady ten sýr jsem vám už ukázala v jednom videu, ale je to opravdu nejlepší mazací sýr, který znám, a vždycky se na něj strašně těším sem do Itálie. Ochutnala jsem Stracchino i od jiných značek, ale Nonnonanni prostě vítězí. No a co jsem vám chtěla ukázat za novinku, tak to je tady ta mozzarella, kterou udělali v plátcích, co vypadají jako listové těsto, a můžete si z toho udělat roládu. Tenhle bílý jogurt Total jsem vám už ukázala, ale ještě jednou vám ho připomenu, protože je opravdu výborný. A taky vám chci ukázat, že dělají 2% verzi. No a co se týká mléka, tak tohle mlíko je opravdu mlíko a musím říct, že z toho dokonce tak trochu cítíte krávu, ale je to opravdu to nejlepší kupovaný mlíko ze supermarketu, který jsem kdy měla. Pro zajímavost se vám chtěla ukázat tady ten koutek s vejci, protože u nás je docela běžné mít vejce v chlaďáku. Ale tady v Itálii jsem je nikde v chladicím boxu neviděla, a co jsem tady taky našla, a v našich supermarketech bych to ocenila, kdyby to bylo častěji, tak to jsou jenom bílky z vajec, které se hodí třeba do diety. U masa se teďko trochu zastavím a jak už jsem říkala, tak tady najdete vždycky maso, které si můžete buď sami připravit, anebo už hotovou připravenou verzi, třeba jako jsou tady ty hamburgery. Itálie ale hlavně žije rybami a mořskými plody a v každém italském supermarketu, co jsem zatím byla, tak byl vždycky nějaký koutek s čerstvými mořskými rybami a s mořskými plody. Ještě než přejdu k další kategorii, tak jsem vám chtěla ukázat šunky, ale co jsem vám hlavně chtěla ukázat, tak to je, kolik stojí šunka, protože když máte štěstí, tak se vejdete do eura za 100 gramů. Ale většinou ty lepší šunky stojí klidně i 3 eura za 100 gramů. Co je ale skvělé, tak tady máte tady ten koutek se šunkama a nefunguje to jako u nás, že tady máte šunky a salámy předkrájené, ale vezmete si lísteček a když je vaše řada, tak řeknete řezníkovi, kterou šunku jste si vybrali a kolik z toho chcete nakrájet, a oni vám to čerstvě nakrájí.
Od masa se volně přesuneme k chlebům a k pečivu a v Itálii mají obrovský výběr pečiva, různých chlebů, krekrů a prostě pečivem tady žijou. A stejně jako šunku si můžete nechat nakrájet nebo ukrojit, kolik chcete, tak i chleba si tady můžete nechat ukrojit, kolik chcete. A je to hlavně tady ta schiacciata, kterou vy víte, že já miluju. A přijdete a řeknete ne kolik gramů, ale kolik centimetrů schiacciaty byste si chtěli vzít. No a nebo si můžete jít do regálu, koupit už zabalenou, kde také naleznete různé bagety a další typické chleby. No a co samozřejmě Italové milují, tak to jsou těstoviny a najdete tady jeden plný regál různých typů, různých druhů a to od cereálních nebo vícezrných po ty klasické. Máte tady opravdu velký výběr značek, ale samozřejmě jsou tady i čerstvé těstoviny, které naleznete v chladícím boxu. Těstovinám se hodí rajčatová omáčka a těch je tady také opravdu hodně, ale tady tu značku Moty vám chci ukázat, protože ji najdete i u nás a je to za mě asi nejlepší rajčatová omáčka, kterou kupovanou můžete mít. V Itálii se sice žije pomalu, ale když na to přijde, tak tady nikdo nestíhá. A je to opravdu velký výběr už hotových jídel, které si můžete třeba v kopu koupit. Přijdete domů a rovnou je sníte, nebo je sníte po cestě, anebo si je ohřejete a nějak doděláte. No a teď jsme u kategorie, která zaujala hlavně mě a musím říct, že pokud máte v Itálii problém s lepkem, nebo s laktózou, nebo s cukrem, tak máte vyhráno. Bezlepkové tady najdete sušenky, těstoviny, krekry, opravdu všechno, na co si vzpomenete, tak tady naleznete v bezlepkové verzi a řekla bych, že Coop má opravdu největší výběr tady těch bezlepkových a bezlaktózových produktů a jejich značka, Coop značka, je velice dobrá a já si jenom pochvaluju. A do Prahy si určitě dovezu pár balíčků sušenek a nebo právě tady těch krekrů, do kterých jsem se zamilovala a jsou výborné. A jenom pro zajímavost jsem vám chtěla ukázat, že bezlepkové tady najdete i kornouty na zmrzlinu, protože v Itálii prostě zmrzlina a kornouty na zmrzlinu jedou. No a tady vám ještě chci ukázat koutek právě pro lidi, kteří nesnáší laktózu a jsou tady různá sojová a rýžová mléka a jak vidíte, tak jich tady je zase opravdu hodně, mají tady na výběr hodně značek, ale muky to je jedna z předních značek pro normální mléko a vyrobili teda i mléko sojové. A pro zajímavost vidíte, tady zase jsou sušenky, které jsou právě bez té laktózy. V Itálii nezapomíná ani na vegany a proto je tady spousta věcí, které jsou také pro vegany a jsou dělané pouze z rostlinných tuků. Rájem pro nás fitness lidi nebo pro lidi, kteří nechtějí jíst ani cukr, tak je Itálie také a skoro všechno opravdu najdete v bezcukerné verzi. No a samozřejmě teďko nesmím vynechat část, kde je to pravé sladké a to jsou zmrzliny. V Itálii najdete i velký výběr právě mražených zmrzlin a je vidět, že v Itálii na sobě značky musí pracovat mnohem víc, aby zaujaly a aby si je lidi koupili. A tak už jenom tady ty zmrzliny Cardor musí být trošku lépe udělané a chuťově chutnají také mnohem lépe. A my, když jsme byli nakupovat, tak jsme si vzali tady tu zmrzlinu od Samontány. A tahle příchuť se jmenuje Toskánský vzduch a opravdu vám svou chutí připomene Toskánsko. Je tu ale také velký výběr nanuků a to jsou tady ty typické vodové a hlavně pro děti. Co je ale zvláštní, nebo co vám musím ukázat, tak to jsou tady ty nanuky, protože jsou citrónové, ale místo tyčky mají lékořicovou tyčinku, kterou můžete potom sníst. To jsem tady také našla, tak to jsou polarety a já si je pamatuju ze svého mládí.
Co mě ale překvapilo, tak to byly dvě věci, a to je pistáciové Magnum, které jsem u nás asi neviděla, nebo jsem se ho nikdy nevšimla. Potom další příchutě, jako je tady ta růžová Ruby, tu známe od nás, ale ta druhou růžovku jsem teda opravdu neznala. A taky jsem tady našla Nanuky od Ferrero Rocher a od Rafaela. V Itálii teda hodně lidí s potravinou intolerancí a tak tady jsou i zmrzliny, které jsou bez laktózy a našla jsem i dokonce tady ten zmrzlinový sendvič, který je jak bez laktózy, tak bez lepku. My se teďko ale přesuneme k tomu sladkému, které je plné cukru a které také miluju a hned začnu pomazánkami a pro mě bylo velkým překvapením, že Lindt dělá také pomazánky ve stylu Nutelly a to v příchutí hořké čokolády, ale také mléčné a mléčné z oříšky. Nejenom Nutella tady vévodí těm mazacím pomazánkám, ale je tady i tahle ta značka a můžete tady najít klasickou Nutellu nebo lískooříškovou s bílou, ale mají také jenom bílou pomazánku. Teď vám ukážu pomazánku, která se jmenuje pomazánka Pan di Stelle a je to pomazánka, která obsahuje kousky sušenek právě Pan di Stelle a já vám za chvilku ukážu, že tady ty sušenky jsou tady opravdu oblíbené a jsou hodně typické pro Itálii. A co vám tady chci ještě ukázat za zajímavost, tak to je tady ta pistáciová Nutella. No a teď k regálu se sladkostmi. Jako první vám ukážu tady ty svačinky, jak tomu tady říkají. A jsou to takové ty klasické měkké dortičky, které máte jednotlivě zabalené a kroasány. A tady v Itálii děti hodně často dostávají do školy sebou právě tady ty svačinky. A co se týká sušenek, tak tady najdete nepřeberné množství různých druhů, protože běžná snídaně Itala nebo hlavně italských dětí jsou právě tady ty sušenky s mlékem. Tady ta značka Molino Bianco je opravdu asi nejtypičtější značkou sušenek tady v Itálii a musím říct a potvrdit, že sušenky mají opravdu výborné. A potom, co zná určitě každý Ital, tak je právě tady ten Pan di Stelle. Pan di Stelle vlastně v překladu znamená hvězdičkový chléb, ale jsou to čokoládové sušenky s takovými malými hvězdičkami na sobě. V Itálii se ale nic nešidí a tak vám chci ukázat i tady ty kroasány, které u nás nejsou zrovna moc plněné, ale tady v Itálii opravdu jsou plné náplně a jedny jsem koupila Dantíkovi a nestačila jsem se divit. Nejtypičtějšími sušenkami ale tady v Toskánsku určitě budou kantučíny a jsou to mandlové sušenky, které jsou nejlepší, když je namočíte do mléka. Co se týká čokolády, tak v Itálii za stolik nefrčí, bych řekla, ale i tak tady mají typickou značku čokolád a to je značka Perugina a mají tady tu typickou čokoládu Baci. No a káva. Kdo by nevěděl, že klasický Ital vypije několik malých pres nebo několik malých káv za den. Tady v Itálii je opravdu veliký výběr kávy a co jsem vám hlavně chtěla ukázat, tak to je, že se vlastně tady ten výběr přinesl i do takových těch kávových kapslí. A tak tady třeba do Nespressa najdete typické italské značky káv a to i do kávovaru značky Dolce Gusto. Ještě než se vrhnu na alkohol a na nápoje, tak vám chci ukázat tady ten koutek s věcmi pro děti, protože jsem maminka, tak mě to samotnou zajímalo. A musím říct, že od poslední návštěvy Itálie se nabídka a hlavně ceny hodně změnily, protože tady je teď mnohem větší výběr a ceny jsou trošku lepší, než když jsem tady byla minule. A hlavně jsem vám chtěla ukázat tady ty sušenky Plasmon. Tyhle sušenky jsou vlastně ty samé sušenky, jako jsou hned vedle nich, ale tady ty jsou v granulované formě, takže můžete nasypat do mléka a miminko se tak napije a nají v jednom. Nám udělali velkou službu právě v tu chvíli, kdy Dantíka zlobili zuby a nechtěl nic jíst. V Itálii na děti myslí i ohledně těstovin a tak tady najdete velký výběr těstovin, které jsou opravdu malinkaté a jsou vhodné pro děti. No a teď k těm zajímavostem a jako první to jsou určitě koktejly, které můžete zmrazit a dát si jako nanuk.
Tady vidíte, že si buď můžete koupit nějaký mix, nebo samostatně jednotlivé druhy koktejlu, jako je třeba mojito nebo gin tonic a vodka energy. A dáte to do mrazničky, necháte zmrazit a máte takovou letní party jako vyšitou. Co musím uvést z likéru, tak to je samozřejmě limoncello a to je taková italská klasika, ale za mě, pokud chcete něco ochutnat a máte rádi něco ve stylu likéru, jako je Baileys, tak si dejte cremoncello, protože to je limoncello v krémové formě. No a teď vám tady ukážu plejádu typických italských likérů nebo alkoholů a určitě mezi ně patří například Cynar, Averna a nebo moje oblíbené Montenegro. Ale co jsem vám hlavně chtěla ukázat, tak že tady v Itálii najdete i různé druhy Baileys, a to je jahodové Baileys a veganské Baileys. Z nealka, co je určitě super typické, tak je tady ten čaj Estate a je to opravdu pecka, chutná výborně. Dělá se ve dvou příchutích a to je broskev a citron a je to ledový čaj a najdete ho jak v tady těch velkých lahvích a nebo v takových kalíšcích, do kterých si můžete zapíchnout brčko a to je hlavně pro děti. Mimo nealka tady naleznete také spoustu syropů, takže si můžete udělat nějaký drink nebo koktejl nebo jenom nějakou ochucenou vodu doma. A tady vidíte celý regál, který je tomu věnovaný. A opět tady máme klasickou variantu, ale máme tady také spoustu tady těch syrupů, které jsou bez cukru. A ty příchuti jsou opravdu zajímavé. A nakonec sem patří jedno vysvětlení a to je ohledně vody, protože v Itálii voda z kohoutku není pitelná, takže Italové si kupují vodu takhle v obchodě. A nebo co jsme našli a moc lidí to nedělá, protože prý je to jako hanba nekupovat si vodu, ale natáčet si ji někde zadarmo, tak jsou tady ty automaty, ve kterých je právě voda zadarmo. Můžete sem přijít a přinést si svoji vlastní nádobu nebo prázdnou lahev a jenom zmáčknete tady to zelené tlačítko a natočí se vám vody, kolik chcete. Jediné, co je za poplatek, tak je perlivá voda. No a to je z dnešního nakupování v supermarketu všechno. Doufám, že se vám video líbilo a pokud se vám líbilo, tak mu dejte určitě palec nahoru, ať o tom vím. A nechte klidně nějaký komentář, pokud by vás ještě něco zajímalo ohledně potravin a nakupování v Itálii. Mějte se moc hezky a uvidíme se u mého dalšího videa. Pa, pa.